Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Roblox s Pendou. Čus! A dneska tady máme opět zábavný park, ale je úplně celý předělený. Tuhle tu hru jsme hráli před 2 lety, copak? A jen spojí se na nic, co to má za ksicht. To je hrozný. Tenhle ten park jsme hráli před 2 lety, ale předělali ho, takže si jdem zahrát znova. Takže doufám, že se vám to bude líbit a opět tady najdem snad další nový atrakce, který budou cool a který bychom chtěli jednou vyzkoušet. Teda, už jenom jak už jsme zajímali toho vstupu, tak já už zase ty taky to. Nebudeme ještě někam chtít dneska tenhle ten rok jet? Chápu, oh, vypadá to mega cool. Dokonce ty tady můžeš hrát jakože i ten roleplay a můžeš tady jako pracovat. Hele, jak jsi tam sedla. Ježiš, to je divný. Open okay. Shop, když dáš, tak si můžeš koupit nějaký blbůstky, jako emblemy nějaký a to nepotřebuješ. Tak jdem dál. Divný. Já jsem šla doprava. Jasně, máš teď dokonce i mapu, prosím tě, jo, aby si jako když tak jako nevěděla, nebo dokonce máš i fast travel, pokud si koupíš teda ten, jo. Ježiš, aha, za 500 robuxů, cože? Ale škoda, že tam nemáš ukázaný, kde přesně seš. To je škoda, no, to je pravda. Takže, čím začnem? Vedle máme červenou tu horskou dráhu a to je taková ta horská dráha, že jedeš na formuly. No, já bych šla na něco, co je tady nejblíž. Jo, to je pravda, no, a radikále, prosím tě, co jsi to zase dal za skin? On ti neodpoví. Já vím, ale mohl bys mi to napsat do komentářů. Jdeme sem, taky shockwave. Shockwave, tak, tak to by mohla být teoreticky jako dobrá. Taky si myslím. Můžem to přeskakovat, jo, můžem, dobrý, už jsem se lekla, že nás to nepustí, a že to budeme muset celý přejít. Jdem takže na začátek. Ne. Hele, teď nám to zrovna ujelo, tak je to celkem škoda, ale jenom aspoň to koukám. Aspoň Nemůžem s tím nic dělat, dám start job, jo, aha, to je za Robuxy zase, no nevadí, aspoň tam budeme všichni, jak říkáš, no. Jo, přesně tak, takže si chvilku musíme počkat. Už nám to konečně přijíždí, ne, že ne, normálně to čekání bylo umorné, ale chápu, to čekání k tomu prostě patří, jenom... A hlavně, třeba no. Tam bude jenom jedna ta souprava, že jo? No, právě, ono většinou tam jsou, záleží, no, jak dlouhá, někdy jedna, někdy Dčko. Jo, držím, mám to. Oh. Hezky se chudák toga. Hezky sedíme, takže Vendo, můžeš se fotit, že jo, selfie a tak. Nerada, já to třeba nerada, mám takhle zvedlý ruce nebo tak. Dej si to vedle to toggle POV. A máš pohled z první osoby. To je hnus. A to bude dobrý. Dobře, tak to tam necháme. Wow. Oh, už se pomalu rozjíždíme. Pomalu se rozjíždíme, ano, a teďka by to nefungovalo, všichni bychom vypadli. Ne! To by taky jako šlo. Nepřivolávej to, ale čiž jak je to v té tmě, tak jak tam máš tu duhu, tam jakoby, víš co, jak je to vybarvený. Duhu? No. Jako dole duhu? Pod náma, jak máš ty barvy. Jo, ale tak to není duha, vole, tak řeknu barvy, ne, jak když řekneš duhu, tak Maria. Se hledu na obloze. Ježišmarja. Vedra neumí opět popisovat. Jinak, hezký ale... žárovky. Ty jo, byli jste někdy na nějaký takhle atrakci jako ve tmě? Jako když byla tmá, chápeme se, jako večer. Já jo, ale už to bude dlouho. Já nevím, já si myslím, že u ní maximálně jako stála, protože jsem byla prcek a někdo z rodičů asi na tom byl, ale já byla prcek, takže samozřejmě na takovouhle horskou dráhu prostě nemůžete jít. No, už se to překlápí. Ne, dělám si srandu, ale je to takový asi nepříjemný pocit. Ježišmarja, já chci na nějakou horskou dráhu. Když dělám horskou dráhu, nevím, ve vaně. Tak jo, beru. Sice nevím jak, ale nějaké vlnobytí tam budeš mít. Dobře, ale zatím to je jako paráda, taková ta klasická vlastně horská dráha, žádná jako nic víc, teď se to taková zpomalilo. Ale to jako vypadá, že to je nic víc, ale myslím si, že v reálu, kdyby jsme na takovýhle byli, tak to je cool. To jo, to určitě, hned bych na to šel. Se blížíme podle mě pomalu do konce, mega takhle cool. Se to točí, tyjo. Umíte si představit, kolik věcí při takovýhle vrtuli musí spadnout lidem z kapes? To je pravda. Tak, z hlavy? Já si pamatuju, jak jsme byli v Londýně a jak tam jsme koukali na nějakou tu střechu a tam prostě jenom ty věci tam popadaný, nějaký ty mobily, sluchátka, všechno možný. Nejčastěji no. Ten brýle tam byly. Jo, že jo, jo, sluneční. Jo.
To bylo prostě pak divný, jsme si říkali, že jako, jak to ty lidi dokážou jako takhle, jako tam, jak to říct, jako si to neuchránit. No, máme teda první za sebou a tady hned vedle je nějaká taky atrakce, to je takový ten řetízkáč nahoře, jo, a to asi kašlem. Ten je trapnej. Dobře. Pardon, kdo to má rád, ale mně to přijde takový nic moc. Je, drž shift. Aha. Zjistili jsme novinku. No, tady nějaká galerie, to nás moc nezajímá. Tady, jo, už tam to vidím. Future Zone nějaká. A tady potom speed, jo, chápu, hele, tady spin out, to je to ono, nebo to nebude ono, nějaká ta horská dráha obří, ale jako nějaká to je, že akorát je škoda, že to odešlo. Právě, no. To je takový to, že to najede dozadu a pak se to rozjede. Jo, vepředu seš tady. A už to opět nám sem přijelo konečně. A že si tady jsme nemuseli tolik dlouho čekat, asi to je krátký, ale tak to je fajný. Sedím. Taky. Ty máš tři možný módy pohledů, můžeš dát, když dáš to toggle POV. Máš teda klasiku, že koukáš, a pak můžeš koukat i sama na sebe. Ano. To jsem měla takový... předtím, jinak ty tvoje kočky mě tady dost vysírají. Pardon. Moje furt v jednom kuse před ksichtem. A ne, není to vtipný. Aha, jedeme krásně dozadu, ano, to vždycky člověk neví. Ano, co se děje, ale vlastně si pak vracíme vlastně touhletou cestou úplně stejný, takže jedem pak pospátku, nebo jak to mám chápat? V podstatě bych řekl. No, asi očividně, že jdeme teďka popředu a pak to musí být pozadu. A už to jede! Krása, nevím, mně zase přijde, že když jdeme jako fajn hru nebo takhle, ale jak vlastně musíte čekat a tak, tak už zase opět zívám. Jo, že prostě makino to začne nudit, prostě normál. A mě to nenudí. Mně se to líbí, jako obdivuju to, ale prostě jakoby to není klasická hra, kde prostě musíte furt v obě dvě ruce používat, chodit, skákat a fakt jeden pozadu, cool. Hustý. Oh, dal jsem si teďka pohled na sebe, tak vidíme ty zadní sedačky. A jo? Taky v podstatě jak zpětný zrcátko. V podstatě no, a to je dobrý, to se mi líbí takhle. Ten radikál tam. A přiznám se, že bych asi nechtěl jet nějakou horskou dráhu pozadu. Jo, to asi taky nemožná. Jo, nevím, no, nevím. Musí to být asi zajímavý. Ještě okay, nemůžem vyskat. Drží exit tam dole a máš to. A, tak. Dobrý. Kam jdem teďka? No asi dál směr. Jo, tamhle tudy jsme přišli, tak tudy někam. Jo, tady ještě taky nějaký speed, koukám tamhle v dálce. To bude podle mě ta horská dráha právě s tou formulí, nebo co to bylo. Mm-hmm. Skyride, že se to jmenuje? Asi, ono se říkáš, že jako tam k tomu jako hupsneš a zrovna to přijíždí. Počkej, ale to musíš sem, nebo kam? Ne, tady, jsem v první řadě, tady čekám. Aha, jsem tu. Tak v první řadě asi nebudeš. Sakra, dobrý, a. Jsem tam. Tak, počkej, já jsem za náma, no tak nic, jsem za tebou už se mnou, takže já... Ne, to neuvidím z první osoby, to je na prd. Musíš jenom ze zhora, já si to budu užívat hezky z první osoby, pak si to možná dám i jako pohled na sebe. Ano, vidíme tady Vendu za sebou. Takový to, teďka vlastně máme formuly, máme tam i kolečka, celkem dlouhá formule, ne, že ne, s tou se asi musí jezdit hodně blbě, ale teďka si hezky užijeme tu jízdu. Tady je i super, že vám to i tady odstartuje, v podstatě, to je taky mega cool. Jak radikál, rychle, to nestíhám, ne, on to nestihnul. No, nevadí. Jo, je to rychlý. Wow, je to rychlý, kráso. Fuj, no tak tady bych asi, ty vogo, tady by se mi pěkně zvedly mandle, žaludek, všechno, co mám v břiše. Na fera, ale se přiznám, že já bych toto chtěl někdy zajet. Já vím o jedný horský dráze, která je v Itálii, v jednom zábavním parku, která je právě Formule 1. Hmm. Je to právě, myslím, že i sponzorováno Ferrari, takže nikdy si Maki může udělat výlet. No jo, prosím tě. No, ale má to pěkně. Jako toto je fakt pěkný. Jo. Nevím, ani většinou takhle v těch horských dráhách, tak ani mi nevadí, že nejsedím třeba vepředu, ale že sedím dál. Jestli si jako rozumíme, že jako nemusím vyloženě sedět vepředu, jo, je to zážitek, ale myslím si, že dobrý zážitek, i když sedíte třeba čtvrtý, to je úplně jedno. Jo, to je pravda, no. Ještě tam tancuje radikál. To je vítězný taneček nám, jak to říct. Vážně si už vyšel.
Jo. A... Protože jsi chtěl, ano, tancovat, mě to bylo jasný. Ano, jedem spolu. Dobrý, tak můžeme teda dál. Teď máme tady nějakou další, která se jmenuje Skyride, ale to je teda jenom lanovka, takže na to nemusíme vůbec. Mm-hmm. Tak zkusíme ještě... najít nějakou, kde něco bude. Máme tady krásnou bílou dráhu, nebo bílou. Další se tarky, jmenuje... A, už to zrovna přijelo, Maki, pojď. Ne, já tam nejsem. Onem. Hele, můžeme být vepředu, pojď dopředu. Ne, já jsem... seď si tam, nebudu tam sedět. Kde ještě exit, když máš čas? Ne, já jsem dobrý. Vedle radikala. No, vždyť si tam zůstaň. Dobře, no. Tak radši, já, tam... já bych se bála, že bych najednou vystoupila, najednou by se to rozjelo. No, známe, no. No, přesně tak. Takže, ale tady nevím, jaký upřímně pohled dám. Asi možná takhle, abych viděla úplně všechno. To bude asi fajn. Třeba tyhle ty horský dráhy se mi mega líbí, když nemáte jako pod těma nohama nic. Jo, líbí. Mega to víš, vole. Jo, já jenom chci říct, že moje sestra vím, že z tohohle má hrozný strach. A já jsem taky vždycky na to chtěl jít, ale ona, že ne, já se bojím kvůli tomu, že jako máš volné nohy. Já nevím, mě baví takhle těma nožkama tam plácat. Je to pravda, no. Takže to se mi líbí, jo, tohle bude mega cool. A už budeme skoro na konci, vlastně tý vyvýšeniny. Je blbý, že teďka se nemůžu pořádně podívat, protože tam prd vidím. Já většinou si tě jenom oddalím a vedle mě je dokonce i Iris s radikalem. Jo, většinou tam je vlastně větší posun mezi těma sedačkama, takže vlastně nevidíte jenom ty sedačky. Tady ne, je ne, bohužel jak, vidíme. Ano. Jak Maki, oni dva sedějí vedle sebe, to je takový krásný pár, ona taková zrudička a on taková obří zruda, no to je strašný. Ježišmarja. Já už teďka uvidím tyho divný komentáře. Teďka nevím, jak mám tu kameru. Wow, ale ty fakt, jak je to udělaný nově, tak ty efekty u toho, ty krásy tam pod náma. A voda! Mega hustý. Ty jo. Stejné, kdo si s tím dá takovouhle práci. Aby jako v podstatě udělal zábavní park v Robloxu, viď? No. Jako je to pravda, no, jako taky trošku to tak jako postrádá význam trošku, ale wow. I takhle to vypadá zajímavě. Sice toho tolik nevidíme, ale vypadá to i tak zajímavě. Jinak teda horská dráha teda je stroj času, se to nějak jmenuje, Time Traveler. Že pěkný, ty jo, fakt pěkný. Bylo to celkem rychlý, ale vůbec mi to nevadí. Chceš na tohle to teda? Ne. No na tohle to chci jít. Jo, dobře, tak rychle, lez do toho, šup, sit. To vypadá dobře, je, zase to mě... radikál nestihnul. To mě zajímá, ne? Co se tady bude dělat. Nakonec to stihl. Takže, o cože my se budeme ještě točit? No já bych řekla, že jo. Tohle musí být taková blitinka trošku. Ježiš, ono to je jako, že ty seš na tom, na surfu. Mhm, jo, vidím. To je ale hustý. Já jsem si to teda oddálil, abych to teda viděl. A my se teda točíme dokola. A zároveň to takhle jde jakoby nahoru dolů. Ne, že nemyslím si, že tady tohleto je, navíc mi fakt dojedeme úplně na kraj. Myslím, že tohle v realitě, kdyby udělali, tak je to dost nebezpečný, protože si vám to, že najednou tam prostě přijde, já nevím pro kolik lidí, to je celkem pro dost, vám tam prostě přijde jako za prvý všichni a navíc prostě, že budete mít mnohem větší hmotnost, než by to mělo být, protože ne každý, že váží, já nevím, 80 kilo z chlapů třeba. I z žen a najednou prostě to převážíte a najednou z toho vyletíte. Jako myslím, ale tak to z musíš letí celý nějaký dráhy. Testy, jakoby ne. No určitě, ale taky si vím, že čím těžší to je, tím rychlejší to musí být. Jo, to určitě. Hm? Takže na jednu stranu by to muselo být dost nebezpečný. Navíc ne, že ne, jakákoliv ta atrakce je nebezpečná, na který jsme teďka byli. Jo, to určitě. Nebo takhle, myslím si takový ty atrakce, které jsou na stálém místě furt, tak jsou menší pravděpodobnost, že se tam něco stane, než atrakce, která se furt přesouvá. Věc jako Matějská pouť, jakákoliv pouť a tak. Jo, to jo, no. Že prostě ty atrakce, které tam jsou přesně jako tady, že jenom stojí a čus, tak je menší pravděpodobnost, že by se vám tam něco stalo, kdyby se tam fakt něco jako neposralo. Maki. Že ano, chceš na vláček, jo? Iris k tomu šla. To je ten vláček. Jo, hele, někam dojedem, my musíme proti sobě. Třeba někam dojedem, můžeme když tak někde vystoupit, ale... Myslíš, až pod nás to třeba, jo, když tak dáš exit. No, dobře.
A myslím si, že nás to aspoň třeba někam odveze. I když to ne, ono to jede do kolečka. No tak jo, to je trapný. Jede. Tak to je trapný, to je dětský vláček, na to kašlu. Na ruský kolo taky nejdeme, to je taky nic moc. Navíc dlouho to trvá, hodně lidí. Ty fronty občas, ty vlogo, kvůli tomu jenom, že vlezete do kabinky. Jo, no to je pravda. Co máme ale tady? Wooden Fury se to teda jmenuje a je to nějaká jako dřevěná. A vypadá to zajímavě, to vypadá jako, že by mohlo být celkem dlouhá a zrovna nám to přijíždí. Teďka si budeme užívat takový ty rodiče a tady máme ty naše své děti, 4. Jo. A prostě hlídáme. Ojojoj, už to jede. Tunílkem tady jsme šli, oho. Tohle je taková taky tak klasická dráha. Teda nebude o tom, že to budeš mít jakoby nějaký looping, to určitě ne, ale tohle to prostě máš takovou tu klasiku jenom, no. Jo, přesně, trošku mi to připomíná jeden díl ze Simpsonových, kdy Homer to vlastně má za úkol jako opravit, ale jí se to vlastně, nebo takhle, on to vůbec jako nezvládne a mají tam dělat první jízdu a Marge totiž v tu chvíli byla strašný takový jako kutil, takový truhlář a oni si mysleli, že to dělá Homer, tak mu dali za úkol, aby to opravil a nakonec za tu jízdu, tak to dělala prostě Marge, to opravovala, když on jel na tom muziku. Jo, to vím, no. Přesně i takovou tu bílou barvu to má, že jo? Je to hodně připomíná dokonce i horskou dráhu z toho, když má krok za krokem, jak tam je. Jo, pravda. Jinak tady je i dokonce ta lanovka zrovna. Jo, to už je evidentně druhý konec, no. Já vám chci jít na tohleto, na jako tohleto. Vážně. Na tohleto, fakt. Ne, to bude kravina. Ježiši, tak dobře, tak jdem, no. Pojď. Dobře, no, tak sedím. Já sedím vedle Radikala, ty vedle Iris, no. Nádhera. Píte, dvoje rande. Cože, kam odcházíš, dobrý už. Takže co nám ještě zbývá? Podle mě už jenom ta jedna černá, velká, černá, modrá atrakce. A to je všechno. Tak ne no, tak jsme teda udělali asi všechno. Asi jo, vypadá to tak. Jediný co tak ještě je, že tady je jakoby ta lanovka, ale myslím si, že pokud někdo byl na Černý hoře, myslím si, že většina dětí tam jezdí na školu v přírodě, takže si myslím, že dost lidí jelo lanovkou takovouhle, takže asi pohoda. Maki Iris, že prej něco mám, no, co to asi je? Kolotoč. Okay. Kolotoč, tak jdeme ještě na kolotoč, hezky to tam ukončíme, vedno s někým sedí, nevadí. Ano, tak už jsem u tebe, jinak sedíme. Radikal je zase s Iris. A cože? Ježišmarja, já už nechci vidět ty komentáře. Jo, no. Nechci vidět ty komentáře, krása, tady bych se bála, že by to prostě se urvalo. Možná ne, že nevede, celkem tlustej. A hele, ale nás to trošku vymrštilo. Já bych se toho bál taky, protože už jenom z toho důvodu, že třeba tady u toho bych se bál, že tam nemám pod sebou nic, já nevím proč. Jak je to právě v té vejšce a pod tebou prostě nic, tak to bych se asi bál já. No jasný. Nevadí. Já doufám, že se vám to líbilo, mě moc a snad pojedete někdy do takového parku, my snad taky jednou v budoucnu. Mějte se krásně a čus. Čus.